kousek místa, kde je stín. Jsem rád, že jsem mohl opět na Velhrad přijet, protože dnes tady budou nejdobré vůle. Navštívíme některé výstavy a doprovodné akce, které se tady konají, a večer se zúčastním koncertu a zítra i poutní mše svaté. Přední ještě navštívím hrob zakladatele KDU ČSL, tehdejší Československé strany lidové, a Československého orla, tedy sportovní organizace Orel, abychom uctili památku tohoto významného muže. No vidíš, zrovna to je nejméně potřeba. Nazdar, lásko. Pane Bělobrátku, co tady děláme? No, my oba teď tady se snažíme přepsat kus písma svatého. Máme knihu Sýrachovce a tyto ručně přepsané pasáže Bible potom budou zase svázány a plánuje se, že se také přepíše celé písmo svaté. Takže jsme se rozhodli také tomu přispět a vlastnoručně, i když já jsem měl na základní škole i dvojku ze psaní, tak se budeme snažit psát krasopisně, aby to bylo přečtení. No tak jdeme na to teda. Teďka se jdeme podívat, bude tady prezentace církevní hnutí. Bude tam mimo jiné zahajovat i otec biskup Radkovský. Takže se tam budeme podívat a to zahájení bude asi velice krátký, ale určitě bude zajímavá i prezentace, tak se tam pak užíváme. Evropo, vydej se správným směrem. A to je náhoda. Váhám, co si vám dám. To je náhoda. A tak, aby co udělala tu mrzlinu?